Tak ahoj, já jsem Tal a vítám vás u dalšího videa ze Starfieldu. Dneska si prozkoumáme tak nějak aspoň nějakou určitou část New Atlantis a uvidíme. New Atlantis relies on advanced hydroelectrics for most of its power. Jo, OK. Prozkoumáme si zbytek tady toho to je obrovský. Každopádně, kde je náš Fanda? OK. Takže tady už máme nějaký první vedlejšáky. Ale na ty se určitě podíváme až v dalším díle. Teď jdeme teda navštívit New Constellation. A uvidíme, co nám řeknou. Třeba budeme mít někoho, kdo by nám mohl pomoct s řízením té lodě, protože sám je to opravdu těžký. A já bych měl radši někoho, kdo střílí a já bych se hejbal. Něco takový to, když jsme byli menší a hráli jsme s bráchou, tak já mám myš a ty máš klávesnici. Jo, Oxygen, chápu. No nic, Constellation už by měla být tady kousek, každopádně to město je fakt jako nádherný. A vyloženě to jako žije, jo, to je opravdu pecka, fakt se mi to líbí. Akorát by mi to mohlo běžet na víc než 50 FPS, no ale tak whatever. A já do toho teda ještě renderuju přes grafiku, takže to bude asi hlavně tím, no ale tak jako 24 giga. Ve hra mu to stíhá úplně na políčku, moje 3090. Tak jo, tady by mělo být. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us inside. OK, tak open. Super. Tak jsme v The Lodge. Captain, everyone will be in the library, just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. Tak to... Locked. Nemůžeme se podívat nikam jinam. Je tady něco, co bychom mohli ukrást? Locked. No nic, tak se jdem podívat dovnitř. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. To si Would myslím. you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? Pirátský útok. Berek mě požádal, abych doručil tenhle artefakt. Nezáleží na tom, mám ten artefakt. Kdo jsi? A... Proč nezačneme tuhle konverzaci tím, že mi řekneš, co je Constellation? A jí řeknu asi, co se stalo. I see. Vasco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee this breaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? It was bright lights and music. I'm not talking about this. This is that thing almost killed me. How many times has this happened? Who else had these visions? Bylo to takové výrazné, já nevím, bright. Ty vole, moje angličtina mě tady zabíjí. Bright lights prostě, výrazná světla a muzika. Nechci o tom mluvit, skoro mě to zabilo a kolikrát se tohle stalo? Měl ještě někdo jiný ty vize? We think it's anyone else who pulls one out of the rock for the first time. Why? We're not sure yet. So if you wouldn't mind adding another data point. Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. But honestly, Country, if you
expect us to believe in fairy tales. If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? But, gentlemen, can we please focus? Noel, I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have... The artifact. If you could place it on the table here. Ne. Čus! That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only 2 of them at first. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves... Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Guthrie? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? Jedna věc, mají to úžasně nadabovaný, fakt ten zvuk je boží a ty postavy se zdají opravdu živý, fakt to mají moc hezký tohle. Tak dobře, jsem s váma. Co nás čeká dál? Toho je tolik. Potřebuji si vyčistit hlavu, to určitě ne. Kolik toho víte o artefaktech? Co jsou zač? Vy mě chcete v Constellation? Co to znamená? Co mám čekat? We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. OK, tak jsem s váma. Co se děje You dále? should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't here, but you'll meet them soon. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? Hmm? You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. Constellation pack, loďky, credits. OK, co jsme všechno dostali? Dostali jsme docela dost kreditů. Dostali jsme nový backpack. I like that. A my bychom ještě... Jelikož já mám předobjednanou tu premium edici, já tady nechci všechno zase sbírat. Jelikož my máme předobjednanou tu premium edici, tak my bychom tam měli dostat nějaký věci. Hele. Máme 3. level, koukám. Ale to budeme muset splnit tenhle rank, aby jsme si dali dalších 25 kilo. No, zajímavé. Jo, a tady ty další řady, rows, tak si odemkneme až tady v té vlastně... V některém z těch perků, nebo různý perky, tak spendneme, utratíme další 2 bodíky. Chápu. Chápu. Můžeme se tady podívat. Jo, tady je nějaký balkon. Jsou tady nějaké zajímavé věci? Cocktail mixer. Určitě bychom měli v dnešním díle... No, pobral jsem, viděl tu hodnotu. Určitě bychom měli v dnešním díle ještě navštívit...
nějakýho obchodníka. A prodat mu určitě nějaký další věci z našeho karga, ať máme víc peněz. Protože koukám, že peníze se tady docela množí rychle. Co to je? Jo, to je tohle. A ať máme... Ať si zjistíme, kde jsou obchodníci a podobně, tak já to tady vyberu rychle. Nevím proč, ale něco Bethesda má s leknínama v hlavním městě. Ale tady nemůžeme sbírat jejich květy. Tady budu muset získat citizenship. Stejně jako ve Fallout 2 v Walled City. Každopádně je to opravdu mega hustý to městečko, fakt se mi to líbí, moc se mi to líbí. Tady jsem dorazil, ty vole, to na mě shiny. Tady jsem dorazil. I believe our reputation speaks for itself. Welcome to Reliant. If you're in need of medical assistance or require supplies, I am sure we can accommodate you. Tady máme první možnost. When I spend any time in space, I just feel terrible. That happens more than you think. There's a certain percentage of people that experience adverse effects in space. Fortunately, there is a procedure you can go through that can correct it. But once you get it, the procedure can't be undone. Remove Thermofirma from... Jasně. I think Check all the time you need. Jasně, takže tady se můžeme zbavit těch traits, co jsme si vzali vlastně na začátku. Plus zároveň tady se můžeme doplnit naše zásoby, co se týče léčení. Zajímavé a určitě se hodím. Určitě se to hodím. Tady bude asi nějaká, jakoby, jestli to chápu dobře. Tak tady bude nějaká distrikt, ulice, kde se bude dát nakupovat a prodávat, doufám. Residences. Tady naopak máme, koukám, nějaký prodejce toho. Let's see what you got. Mě teď zajímá. Jasně. Sell from ship inventory, super. Takže. My tady máme ty věci a když jsme takhle ve městě, tak můžeme prodávat přímo z lodě. Tak to je pecička, to se mi líbí, moc se mi to líbí. Já jsem se totiž bál, že budu muset všechno jako nosit. Tak to jsem rád, že nemusím. Tak, to bylo všechno. A tohle mám nasazený. OK, tak čus. Počkej, ještě se podíváme. I'm not sure I really get fashion. I'm not sure anyone really does. Some act like they have it all figured out. And I admit I am guilty of that myself from time to time. There are, I suppose, a few actively trying to steer the herd, but most are just content to run at the front of the pack and act like they know where it's going. At the end of the day, you must feel comfortable in what you wear. If it speaks to you, what anyone else thinks doesn't matter. You seem very sure of yourselves. Vidím, že si věříš. What would you buy from someone who is... I know what I like. I have a good sense of what most other people like. It's close. Teď si úplně mrtě pročířečíš, ale to je úplně jedno. Tak, jdeme najít další obchod. Já jich potřeba najít obchod s bordelem. Mně se líbí, jak oni na nás reagují úplně stejně jako stráže ve Skyrimu. Nebo ve Falloutu, ale spíš mě to připomíná ten Skyrim. CGAs, tak se podíváme, co je tady, koukám, že tady je hlavní to. Asi hlavní prodejní zóna, ale prozkoumáme i ty další dvě zóny. Jídlo. How is business? Nice and steady. Just the way I like it. I've got a good location, plenty of foot traffic,
and a ton of people who are in a hurry and need to make a quick stop for the essentials. Things keep going this way, I'm going to start opening franchises all over the settled systems. You like it in here in New Atlantis? Kidding me? Nowhere else like it in the settled systems. First time I came here as a kid, I knew I was going to come back and make my mark on this city. Nowhere I'd rather be. Jasně. Yeah, sure thing. Takže můžeme ti prodat 8, koukám. Ne, můžeme po tebe koupit 8, to nechcem, chcem sell. Tak, podíváme se, co tady máme. Tohle úplně potřebovat nebudem. To si necháme. To si taky necháme, to si taky necháme. Tohle ti můžu prodat. No prostě já mu to tady všechno prodám. Splnili jsme výzvu v prodávání, tak to počkej. Tak to počkej, máme totiž jeden skill point, díky tomu, že jsme postoupili. Takže si to můžeme dát sem a budeme prodávat ještě dráž. Ty vole, ale unikátní itemy, že to nejsou ty, no, doufám, že jich tady bude dost. Thanks for stopping by. I've got all your basics right here. Jo, jasně. Sell from ship a 8. Hranatý jablko, bourbon, hranatý jablko, tohle. No prostě všechno. Tak, tomu jsme to prodali. Každopádně ty loading screeny se mi líbí, že nejsou zas tak dlouhý. Každopádně pánovi jsme to prodali. A teď se jdem podívat tady do Athena Tower. Jsem zvědavý, jestli tady někde najdem ty naše rodiče. Tak, co pak tady máme? OK. Doors. Lock, to require computer. Aha, tak asi tady nic nenajdem. Nebo máme jít ještě výš tudy? Ne, to je taky lobby. Tak asi to má... To jsem teda čekal, že to bude vyšší. Nebo fakt nejsem trubka a nelezu. Špatně, zkusíme to ještě jednou. Ne, jsem zase tady. No víš, se dostat nedá. Zajímavé. Jsem myslel, že těch... No i když nevím, jestli bych je chtěl všechny prolejzat, teda ty pokoje, no, možná mi to asi nevadí. Ale ty věci jsou takový jako hrozně velký, no, protože... Podívejte se, jak je velká. A je tam prostě jenom jeden pokoj, tyjo. Oh, Centurion Arsenal. Mercury Tower, Chunks. OK, tak se jdem... sem se podíváme jako poslední. Oh, tady máme další baráček. Floor access restricted. Chápu. Tak se jdem podívat k Chunksovi. Welcome. Thanks for choosing Chunks. Which chunks would you like today? Už to chápu, Chunks. Honestly, I don't know. Small. I'm happy to. Tak, tady si můžeme koupit nějaký kostky. A můžeme ti prodat nějaký věci. Každopádně jídlo už jsme prodali. Takže to nepotřebujeme. Jasně, tady je jenom nějaká vitrína. A tady máme další tower. Tohle znám, tohle místo. Pane, nepotřebujete náhodou Beast Huntera? Indeed. So you share my sentiments. I just don't understand why such a first-class restaurant can be satisfied with serving second-rate coffee. Of course, it could just be my palate. It's quite refined, which is both a blessing and curse. Kde najdeš lepší kávu? Funny you should ask. I recently dined with a friend of mine with ties to the Freestar Collective, and he claims the best cup of joe he's ever had was in Aquila City. Zajímavé. Každopádně já to zase přeskočím ty rozhovory. Jo, ty potřebuješ Beast Huntera.
Excellent. I will have the coordinates sent to your ship. Tak, máme další úkol. The roost is where it's at. Tady to bude teda jenom nějaká restaurace. Podíváme se, jestli se můžeme podívat nahoru. Oh, family apartments. To už by konečně mohlo být ono, ne? Oh, nastar! What? Well, I'll be. Honey, we got ourselves a visitor. I'll get the coffee brewing. Oh my God! Oh, you about gave me a heart attack. To jsou naše rodiče. Not that we're not thrilled to see you, son, but I thought you were under contract with Argos Extractors. Is everything all right? To je náš tatínek a maminka. Víc než v pohodě. Teď pracuju pro Constellation. I'll be. Constellation? Is this one of those candid camera vids? A joke? My child is a member of Constellation. I just knew you were special. Didn't I always say that? That you were meant for great things? Great things. Nech toho, mamko, začínám se červenat. Hey, if I don't get to sing your praises as much as I like, no one can. Oh, but you didn't give me any notice. If I'd known I'd have your favorite meal in the oven. And your room is just a mess. Although that's how you left it. Easy, honey. Let the boy catch his breath. Why don't you settle in? You know you're always welcome. Tak. Každopádně, tady to teď ukončíme. A přihlásím se k vám z třetího prozkoumávání Constellation v dalším díle. Tak se mějte hezky, dejte like a určitě si pusťte další video. Ahoj.